všechny. Zéland, Anglie, někdy Austrálie, červená. Teď to můžeš modifikovat, takže to je to, co jsi říkal ty, že když jsi na králu třeba náhada. Takže pro větší, no jasně, to už je těžký, jo. A další věc je, že pískneš a na písknutí se musíš otočit. Takže to máš v obráceně. Jo, takže si musíš pamatovat, aby byla červená, oranžová, co já to vlastně jsem. Takže pískneš, no a pískneš, otočíš, žlutá, červená. A teď to musíš, a do toho je červená Austrálie. Takže to dá opravdu dohnat až jako pro chlapy, kde opravdu musíš tu orientaci pamatovat si asi více. Ukázka. Já to potřebuji mít natočený, prosím.